Dobrý večer. Děkuji za slovo a Ivan Novejský mluvil více o plynu, já zkusím ještě dokončit tu elektřinu. Zabývali jsme se dlouho rozvojem elektrosoustavy a energetickými zdroji a získali jsme asi tak nějak přehled a dominanci ve střední Evropě k tomu, abychom posílili elektrizační přenosovou soustavu, buď to stavbou nových dvou bloků v Dukovanech a dalších dvou bloků v Temelíně. A nebo jsme se dívali do okolí a zejména do Německa a zjistili jsme, že Němci 15. dubna odstavili poslední tři jaderné bloky Isar 2, Neckarwestheim 2 a Emsland. Víme, že dlouhodobě Německá spolková republika v rámci reparačního vypořádání nám dosud nezaplatila 306 miliard korun československých v úrovni měny roku 1938, kdy tisíci korun nám měla hodnotu cca trojské unce měnového zlata. Takže jsme si podělili těch 306 miliard 31 gramy a vyšlo nám, že Spolková republika Německo nám dodnes dluží 9516 tun měnového zlata. Počítáme-li jednu tunu měnového zlata cca 1,5 miliardy, tak nám to vychází na 15 bilionů korun. To je ten obrovský počet 7 českých státních rozpočtů. Tak jsme tento údaj zkusili prosadit k jednání na poslanecké sněmovně ve čtvrtek a bohužel bylo to zamítnuto téměř všemi hlasy. Takže 15 tisíc miliard nemůžeme z Německa získat. Proč? No protože ty politici asi neví, jak by se na to měli s prominutím odklánět a podílet. Takže jsme... Prosím? Pane, Spolková republika jako nástupce všech dřívějších německých společností a spolků je k tomu zavázána a sám premiér Kohl při podpisu Česko-Německé deklarace o spolupráci jasně na mikrofon řekl, že válečné reparace nejsou deklarací dotčeny a záleží pouze na reprezentacích obou států, jak se s tím vypořádají. Čili jsme navrhli těchto odstavených jaderných elektráren, které chcete v budoucnu zbourat a vlastně neprovozovat, ať nám je převedou do nějakého státního subjektu a my si během 30 let prodejem elektřiny v průmyslovém Německu vypořádáme tyto veškeré reparační pohledávky. Aby to bylo ještě zkrácenější, tak jsme do toho chtěli zahrnout i další bloky, které jsou odstaveny. Němci odstavili po roce 2011 po Fukušimě na základě zcela falešných a pokryteckých argumentů a údajů odklon od jádra kvůli tomu, že vlastně zelení chtěli být ve vládě s Angelou Merkel a tím pádem si dali jako podmínku ústup Německa od jádra. Čili byl zneužit výbuch ve Fukušimě díky a v důsledku vlastně tsunami a Merkelová prostě zbláznila německý národ o to, že do roku 2022 odstoupí od všech jaderných elektráren. Čili v Německu odstavili celkem 14 jaderných elektráren, které měly výkon 18 700 megawattů a vlastně pokud by se podařilo alespoň část těch reaktorů uvést zpátky do provozu, tak bychom se během 20 let dostali ke všem těm dlužným reparačním nárokům. Protože tedy politici to odmítli, tak jsme asi pojali správnou myšlenku, že pokud se to rozšíří co nejširším způsobem do občanské veřejnosti a vyvolá se tlak na naše politiky, tak by to mohlo být úspěšný, protože například bavorská vláda chtěla na zemskou odpovědnost
provozovat vlastní elektrárnu na vlastním území dále. V Berlíně jí to zakázali, protože se musí řídit takzvanými spolkovými zákony, Atom Ausstieg, a není možné v některé zemi, tedy spolkové zemi, provozovat jádro. Tak jsme říkali našim bavorským kolegům, změňte zákon Atom Ausstieg na Atom Zusammenarbeit s Českou republikou a my vám pomůžeme prosadit jeho provozování jaderných elektráren. Zeptali jsme se na ministerstvu zahraničních věcí, kdo by do Bavorska zajel, a zjistili jsme, že pohledávka 15 bilionů korun není zatím nikým evidována. Takže jsme zase o krůček dál pokročili a zjistili jsme, že v zákonech je zákonné právo na tuto reparaci, ale nikdo se tím nezabývá, protože, jak víme, od roku 90 pan Havel a pan Schwarzenberg byli jednostranně orientováni k zatloukání této částky a tohoto nároku. No a potom to přešlo už tak plynule za vlády a prezidenta Klause a prezidenta Zemana až do dnešních dob, takže nevíme, jak s tím dál. Myslíme si, že by vnější tlak občanů České republiky na naše politiky mohl být úspěšný a těch 15 tisíc miliard například představuje nových 15 milionů lůžek za milion korun v nějakých třeba nových domovech důchodců nebo pro další rozvoj České republiky. Jsou to nepředstavitelné peníze a tyto reparační nároky byly vysloveny a podepsány v roce 45, 21. prosince k tomu cíli, aby se budoucí váleční štváči a agresoři odradili, že válka není zisk, ale je to opravdu obrovská ztráta. A celkově váleční agresoři Německo, Japonsko a Itálie byli donuceni zaplatit kolem tisíce bilionů korun českých v dnešní době, aby jsme to uměli přepočítat. Česká republika z toho má pouze 1,5 promile. Dalo by se říct, že jak z toho ven a jakým způsobem dál. My chceme, aby se opravdu o tom politici vážně zabývali a jednali, když náhodou jsme už dospěli do stavu, kdy Bavoři chtějí pomoc vyjednávat v Berlíně a místo těch obrovských částek převeďme ty tři jaderné elektrárny na subjekt České republiky a budeme postupně umořovat ten reparační nárok České republiky. Čili Bavorsko, Baden-Württemberg a Dolní Sasko by získalo neemisní elektřinu, zmírnilo by deindustrializaci svých ekonomik a hlavně začala by zcela nová éra spolupráce s Německem, než takové odmítání a dá se říct až někdy nepříliš příjemné vyjednávání o naší politické reprezentaci. Děkuji za pozornost více.